Máte za sebou rok nebo dva roky vývoje vašeho webu či e-shopu a konečně přišel čas na marketing? Ahoj, já jsem Jirka Hochman a nejsem z Inicia, jsem z Blogustu. V dnešním tipu se podíváme na to, jak vylepšit váš konverzní poměr či návštěvnost webu či e-shopu. jste startup a už rozvinutá firma, můžete narazit na problém, který potřebujete vyřešit v souvislosti s vaším webem a plněním jeho cílů. Od toho tu máme marketingové poradenství, které vám během pár hodin dokáže pomoci metodou detektivní práce najít tu příčinu problému a navrhnout nějaké vhodné řešení. Doktor Watson říkal, že problém je v návštěvnosti. Ne, ne, problém je v konverzním poměru. Na to jsem přišel metodou dedukce. Nejčastěji řešíme nízký konverzní poměr a nebo nízkou návštěvnost. A na tyto problémy si společně posvítíme. Spousta agentur vám poradí, že si máte vytvořit e-shop třeba za půl milionu a potom zbytek peněz dát do PPCček. Ale co když to nefunguje? A toto je příklad z praxe, který jsem nedávno řešil. Klient investoval do e-shopu milion korun, do PPCček dalších 300 tisíc a za to získal 22 objednávek. 22. Není to úplně moc. A přestože se klient ptal na všechny strany, dostal spoustu odpovědí, ale nebyl si v těchto informacích schopen zvolit tu nejdůležitější. Zaznělo, že cenotvorba produktu není příliš vhodně nastavená, že produktové portfolio není moc široké a že reklamní kanály, které jsou nastavené, nejsou úplně ideální. Ale nic z toho si ten klient nebyl schopen dát dohromady, aby z toho byl nějaký správný výstup. A nikdo se toho klienta neptal na cenotvorbu, produktové portfolio, a nebo zda se zeptal svých zákazníků na to, jak jsou spokojení s jeho produkty. A od toho tu máme marketingové poradenství, aby jsme vás poslali správným směrem. My se totiž nezaměřujeme jenom na tu nejjednodušší cestu. Snažíme se na problém dívat holisticky a to znamená, že problém nemusí být třeba skrytý pouze v špatné a nastavené reklamě, ale například v jiných prvcích marketingového mixu. Produktu, cenotvorbě a distribuce. Díky, pane Kotlere. Ale víš, že Kotler to jenom spopularizoval? Přinesl to do marketingu James Caleton. A teď tu máme zlatý hřeb, umělou inteligenci. I s tou jsme schopní vám poradit. Pokud potřebujete naprogramovat něco na míru a nechcete využívat jenom obecné AI tooly, kterých je teďka na internetu hromada, tak se nám neváhejte ozvat. Rádi vám si poradíme a jelikož tu máme partu vývojářů, tak jsme schopní vám to i naprogramovat. Pojďme si to shrnout. Vy zavoláte, domluvíme schůzku, Marie udělá kafe. Díky. Sedneme si, probereme to a vy odejdete spokojený, jako vždycky. A další skvělý tipy a videa najdete na tips.blueghost.cz. Mrkněte. Blue Ghost plní vaše digitální cíle.